Dobré ráno, vítám vás všechny, kteří jste se právě teď připojili na náš kanál Církve Jinak. A sama jsem to nečekala, že budu mít tu příležitost být dneska tady na tomto místě a velmi si toho vážím a ráda bych se s vámi sdílela s jednou myšlenkou, která mě před časem oslovila a dala se mi pracovní název Život jako kniha. Občas, když projíždím novými městy a vesnicemi, tak se ráda dívám na ta města a domy a říkám si, jak si asi tady žijí lidé. Ráda jen tak pozoruji davy lidí, kteří nebo které prochází okolo mě a pozoruju lidi a sleduju jejich reakce, mimiku a přemýšlím nad tím, co asi v daný moment prožívají a čím se zabývají. Někdy se ale taky dostanu do situace, kdy se cítím být úplně sama a před sebou jen kupu problémů a nevidím okolo sebe nikoho. A právě tady tyto momenty, kdy se rozhlédnu okolo sebe a vidím obyčejné lidi s obyčejnými problémy a starostmi, jsou tak osvobozující a radostné v tom, že nejsem sama, která v životě něco prožívám. Ač momentálně každý procházíme jinou životní etapou, jeden pláče, druhý se raduje, jeden staví, druhý boří, každá etapa a každá věc má v našich životech svůj účel. A když se podíváme do Bible, v Kazateli ve 3. kapitole v 1. až 8. verši se píše něco podobného. Všechno má svou chvíli, každý záměr má pod nebem svůj čas. Je čas rodit a čas umírat. Čas sázet a čas vytrhávat to, co bylo zaseto. Čas zabíjet a čas uzdravovat. Čas bořit a čas stavět. Čas plakat a čas smát se, čas naříkat a čas poskakovat. Čas házet kameny a čas kameny zhromažďovat. Čas objímat a čas vzdálit se od objímání. Čas hledat a čas ztrácet. Čas uchovávat a čas odvrhovat. Čas trhat a čas šít. Čas být ticha a čas mluvit. Čas milovat a čas nenávidět, čas boje a čas pokoje. Život každého člověka někde začíná, někam směřuje a někde končí. Jako věřící lidé, křesťané, věříme v to, že je tady Bůh, který člověka dokonale naplánoval, stvořil. A je to nejlepší, co vytvořil na tomto světě. A pro každý život vymyslel ten nejlepší plán. A když mu odevzdáme svůj život a necháme se jim vést, nacházíme tento plán, který dává našemu životu smysl a uspokojení. Já osobně ve svém životě ráda dělám věci, které mají nějaký smysl. A přesto všechno mezi nimi je i plno hloupostí, které jsem nadělala. Ráda se proto učím z chyb druhých a poslouchám rady zkušených lidí. Pamatuji si, že už jako malá holka jsem měla ráda staré filmy a mám je ráda dodnes, kde vítězila spravedlnost, mravnost, pravda, zastávaly se hodnoty, které mají nějakou a měly nějakou hodnotu a mám pocit, že právě v dnešní době tyto hodnoty upadají a nedává se jim tak velký důraz. Ráda jsem poslouchala babičky, když si povídali o tom, jaká byla doba dřív, jak se v té či oné situaci zachovali. Uvědomovala jsem si, že právě v těchto věcech tkví velká moudrost a že až budu velká, tak budou pro mě pomoci v životě. Ráda si čtu taky životopisy lidí, kteří v životě něčeho dosáhli a sleduji, jaké odkazy v životě za sebou zanechali. Kudy směřoval jejich život, kde hledali pomoc v těžkých časech, a co bylo podstatou jejich radosti. Ráda bych přečetla některé citáty z nich. Když jsem měl 20 let, myslel jsem si, že můj otec je idiot. Když jsem měl 30 let, občas jsem si myslel, že má pravdu. Když mi bylo 40 let, tak jsem si myslel, že to byl celkem moudrý chlap. A když jsem měl 50 let, řekl jsem si, kdyby to tak byl a poradil mi. Tomáš Baťa.
Vůdcem dobrým bude ten, kdo dovede sloužit a kdo cítí, že sám je veden a veden být chce. Tomáš Garrigue Masaryk. Za těmito lidmi jsou velké výsledky, ale uvědomuji si, že k ním nepřišli jednoduše a lehce. Ale nejenom oni, ale my všichni za sebou zanecháváme nějaký odkaz, ať už velký nebo malý. Odkaz je něco, co bude vždycky a všem připomínat, že jsi tady žil. Svět lidí mi někdy připadá jako knihovna a životy nás lidí jako knihy. Knihy, které mají jednoho společného autora a tím je Bůh. Příběhy knih nás lidí jsou však rozdílné. Některé mohou být dlouhé a bohaté na příběhy a může z nich být tak tlustá kniha, několika set stránková, ale některé mohou být krátké a jednoduché, že se vlezou do tenké brožury. A přestože jsou rozdílné, všechny a oba dva typy jsou důležité a mají nám co říct. Jako každá kniha, i život má své kapitoly. Jsou to milníky, které v životě prožíváme den za dnem. Mohou být radostné, díky kterým se nám svět rozáří a takové kapitoly i v knihách čteme rádi a rádi bychom je četli stále dokola. Ale můžou být taky těžké a smutné. A takové situace, takové kapitoly bychom nejraději přeskočili, možná úplně vymazali. A není to nic příjemného. Ale ať už jsou jakékoliv, je vždy na hlavním hrdinovi v knize, na nás, v našich životech, jak se k ním postavíme, jaké zaujmeme stanovisko v daný čas. Není až tak podstatné, jestli z nich vyjdeme jako vítězové nebo poražení. Co je důležité, jestli se umíme znovu zvednout a jít dál. To jsou odkazy, které za sebou zanecháváme a které budou za nás mluvit, když si nás bude někdo číst, když o nás bude někdo vyprávět. Před nějakým časem jsem se dívala na nový film a jeho děj mě velmi zaujal. Hltala jsem každou minutu a byla jsem jim doslova pohlcená. Byl humorný, ale byl taky smutný. Hlavní hrdinka neprocházela jednoduchými situacemi a protože ani v mém životě se mi nevyhýbají životní bitvy, dokázala jsem s ní soucítit a rozuměla jsem ji. Chvíli jsem si smála, chvíli jsem brečela. A když jsem si už myslela, že konečně se na ní štěstí obrátilo, všechno se zvrtlo a já jsem nechápala proč. Říkala jsem, to je tak nefér vůči ní. A vyloženě fyzicky jsem cítila tu tíhu jejího problému a říkala jsem, už nemám sílu na to, abych se prodírala znovu a znovu těmi problémy a měla jsem touhu celý film přeskočit a podívat se na ten konec, abych si poslechla jenom finální závěr, šťastný finální závěr a byla bych spokojená. Ale v ten moment mi přišla myšlenka od Boha a řekl mi, já ale nechci, abys přeskakovala kapitoly. Každá kapitola má svůj účel. A ať už je těžká nebo lehká, je tady proto, aby si díky ní povyrostla, aby si díky ní zesílila a s dobrým postojem zanechala správný odkaz. Toto ve mně hluboce zaznělo a dál jsem pokračovala v tom filmu s touto myšlenkou. A když jsem dosledovala tento film, v tomto případě dopadl šťastně, tak jsem se z něho radovala a řeknu vám, umístil se na přední místa mých top filmů a určitě se k němu budu ještě vracet. A znovu mi přišla myšlenka, kdy Bůh mi řekl, víš, proč ses tak z toho filmu radovala? Víš, proč jsi z něho tak nadšená? Protože jsi v něm nechala kus sama sebe. Protože si to nevzdala, ale šla si s ní krok za krokem a prožila si každou situaci s ní. Kdyby ses nechala říct konec, nikdy bys neměla to srdce tak soucitné a zlomené, jako ho máš teď.
Nikdy by si nevychutnala radost z jejího vítězství. A v tom tkví vítězství, v tom tkví radost a o tom to je, když se necháme vést a projdeme každou kapitolou a nepřeskočíme ji. Uvědomuji si, že možná i tvůj život teďka píše nebo může psát kapitolu, ve které ti není dobře, ve které se necítíš dobře a možná i jako já máš pocit ji prostě přeskočit, anebo by si možná úplně nejradši vymazal. Ale chci ti říct, nepřeskakuj. Má svůj účel. Má svůj účel ve tvém životě a je důležitá. Počkej si na konec tvého příběhu. V Bibli se píše o jednom muži, který za sebou zanechává opravdu velký odkaz. Když si najdeme knihu Římanům, 4. kapitolu, 19. až 22. verš, čteme tam toto. A neochabl ve víře, ani když mu bylo asi 100 let. Ačkoliv pohleděl na své již umrtvené tělo a na odumřelé lůno Sářino, nezačal pochybovat, ale byl posílen ve víře, když vzdal slávu Bohu. A nebyl pevného přesvědčení, že to, co Bůh zaslíbil, je mocen učinit. Proto mu to také bylo počteno za spravedlnost. Jak už jste jistě mnozí z textu pochopili, jedná se o muže a tím byl Abraham. Když si přečteme život tohoto muže, tak zjistíme, že to byl člověk, který miloval Boha nade všechno. Chodil s ním, znal ho a nebylo nic, co by mu odepřel. Byl poslušný a věrný ve všem, co mu Bůh řekl. A taková slova se jednoduše přečtou a myslím si, že asi každého by potěšilo, kdyby takovým způsobem zhodnotili náš život. Ale je fakt, že Abraham musel hodně Bohu ukazovat a přesvědčit ho o tom, že i tato slova jsou v jeho životě pravda. Pojďme se teď společně podívat na jednu velmi těžkou zkoušku, kterou Abraham prošel. Eat up. When you have children of your own, you'll want them to grow up as big and Abraham. What's the matter? God wants a sacrifice. My boy, come with me.
Papa. We have the firewood, but where's the lamb? The Lord will provide a sacrifice, my son. Did Abraham take a lamb? No, mistress. Isaac, you must trust in God. Abraham has passed the ultimate test. He will become the father of God's nation. Now it's up to Isaac. He will have a son called Jacob. God will rename him Israel. The promise of descendants as numerous as the stars is coming true. Pokaždé, když vidím tuto část, uvědomuju si, jak Bůh byl pro Abraháma úplně vším. A co ho to taky stálo, aby si právě nesl jméno Otec víry. Jeho odkaz nám bude neustále připomínat, co je to opravdově věřit Bohu a že ten, který dal slib, je věrný. Když se podíváme do Bible, tak si můžeme jednoduše přečíst, jak Abraham chodil s Bohem, co všechno prožil a jaké velké věci se v jeho životě udály.
Ale realita byla poněkud jiná. Abraham byl totiž stejný člověk jako ty a já dnes. Žil život tak obyčejně a jednoduše, jako ho žijeme dnes my. Bůh mu zaslíbil, že bude mít syna. A přestože Bůh tento slib dal, trvalo několik dní, měsíců a let, než Abraham viděl tento slib. Abraham žil den za dnem. Den za dnem. Ráno se probouzel a večer usínal. Ráno se probouzel a viděl okolo stanu druhých lidí, jak jim pobíhají děti. Když večer usínal, znovu neviděl žádný zázrak. Neviděl to ani když mu bylo 40, neviděl to ani když mu bylo 50 a neviděl to ani když mu bylo 60, ale pořád nebylo nic špatně. Pořád slib Boha byl slib Boha a měl stále stejnou platnost a hodnotu. A přitom všem, když se na to podíváme, Abraham udělal jednu věc. Nezačal pochybovat, ale byl posílen ve víře. Byl posílen ve víře, když vzdal slávu Bohu. A nabyl pevného přesvědčení, že to, co Bůh zaslíbil, je mocen učinit. On nezačal pochybovat a navzdory tomu, čemu procházel, čím procházel a jak dlouho čekal, byl stále přesvědčený o tom, že Bůh je vedle něj a že on splní to, co zaslíbil. Když se podívám na sebe, tak si říkám, co dělám já? Co děláme my, když se ocitneme v situaci, která není jednoduchá? Když nevidíme výsledky, jaké jsou naše reakce? Jak se zachováme? Žijeme v době, kdy nemusíš víceméně na nic dlouho čekat. Všechno si lze celkem rychle a jednoduše obstarat. A takové čekání a trpělivost není až tak v módě. Ale co když jsme v situaci, kterou si prostě na peníze nekoupíš, kterou nezměníš mávnutím kouzelného proutku, ale na kterou si musíš jednoduše počkat, kterou musíš prostě projít. Jsou to kapitoly, které nejsou jednoduché, ale jsou v našich životech. Uvědomuji si, že byť jsou nepříjemné, díky nim rosteme. Díky nim sílíme. Možná nás pokořují a lámou, ale jsou důležité. Možná jenom proto, abychom za sebou zanechali odkaz, který tady bude pro druhé, aby i oni mohli vidět, že jejich situace se dá ustát. A uvědomuji si, že nikdy bychom dostatečně neporozuměli a necítili, kdybychom jima neprošli. A přesto, že jsou nepříjemné, je tady pro nás velká naděje. Je tady pro nás pomoc a naděje a tou je Bůh. Tou je Bůh a chci ti říct, že On je s tebou. On dal tvé kapitole začátek a zná i její konec. Je tady, aby při tobě stál v dobrém i ve zlém. Možná si říkáš, že už nemáš sílu a tvá situace tě dostává do kolen. Rozumím ti a znám to, protože i já je prožívám ve svém životě. Ale jediné, to nejlepší, co můžeš udělat v tento čas, je rozhodnout se důvěřovat Bohu. Protože On je s tebou. On je tím nejlepším přítelem a je připravený ti pomoct. Proveď tě každým údolím i tím, kde se ztrácíš. Na závěr bych chtěla říct, možná to teď posloucháš a nikdy si o Bohu takovým způsobem neslyšel. Možná ti církev na něho nebo na něj zkreslila pohled a už mu prostě nevěříš. Chci tě povzbudit dnešní den, že je to On, kdo tě stvořil, kdo tvůj život naplánoval a chce tě vést. Chce ti být přítelem, na kterého se můžeš spolehnout a chci ti říct, že On sliby, které dal, splní.
Jestli chceš, můžeš se mnou v tento čas opakovat modlitbu a učinit ho pánem svého života. O něj se můžeš opřít, na něho můžeš všechno složit a být svobodný v něm. Chtěla bych se teď modlit a tímto ukončit i dnešní myšlenku. A věřím tomu, že ať už si v jaké části, jakékoliv části svého života, máme naději v Bohu. On je tady pro nás. A ať už píšeš jakoukoliv kapitolu, je důležitá pro tvůj život. Uvidíš její ovoce. Jestli chceš, můžeš se mnou v tento čas opakovat krátkou modlitbu. Pane Bože, možná jsem tě dodnes nepoznal a jsem v situaci, kterou nezvládnu sám. Chci tě pozvat do svého života a učinit tě pánem a králem. Odpusť mi vše, co se ti v mém životě nelíbí, a děkuji ti, že jsi připravený mi s tím pomoct. Věřím ti a děkuji ti, že máš pro můj život ten nejlepší plán. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Chci vám tímto popřát požehnanou neděli a dívejme se s pohledem upřeným na Boha, protože On je náš autor a On píše i dnes tvůj příběh.